se omlouváme, totiž ve dvě začíná přenos, jo. Takže my teď musíme, naši delegáti měli 10 minut na oběd, my žádnou, ale musíme být ve dvě v sále, díky. Ještě v květnu to byl triumf 11% protestu. Díky volebnímu programu v podobě švédských stolů pro pravici i levici zároveň. Sliby radikálních úspor, ale i zrušení zdravotnických poplatků. Ten populismus se právě projevuje tím, že ta strana nemá klasické evropské pravolevé ukotvení, že vlastně populisticky dovede naslibovat věci, které jsou vzájemně nesouměřitelné. Nová generace do politiky. Na parlamentní piedestal je vynesla i celebrita v čele, jenže už v říjnových komunálních volbách to strana schytala výpraskem o síle 3,5% voličských hlasů a uvnitř to hučí, kdo za něj může. Ačkoliv zaznělo spoustu kritiky, hlavně z regionu, tak všechny věci veřejné, všichni naši zástupci stojí za Radkem Jónem jako za předsedou naší strany. Tak jak začal vlastně tu stranu táhnout nahoru, tak ji teď táhne dolů a oni moc dobře vědí, že to takto dál nejde. Hvězda, na kterou je nejvíc vidět, uvízla v pasti. Má na triku jedno z nejtěžších ministerstev. Jen letos přišlo vnitro při škrtech o 1,25 miliardy. V příštím roce to bude dalších přes 8 miliard korun. Ministr Jón, i kdyby se přetrhl, nemá své lidi čím motivovat. Já se trápím, já makám jako divej. A tím se trápíte. Můžeme vám nějak pomoci, abyste se netrápili. Na samé hranici. Můžeme vám nějak pomoci, abyste se netrápili. Ne, mě to baví. V popularitě rychle propadl až na 12. místo a moc se mu nedaří. Třeba protikorupční kartu zatím proměnil jen v manuál pro občany. Přítěží se stal i Lidový slovník. Korupčník si řekne o 200 tisíc, občan z manuálu si rychle nalistuje, co má udělat, občan řekne, já si to musím rozmyslet nebo se nad peníze, oznámí to, dostane peníze a radovat se bude asi 6 vteřin, bude usvědčen. Radek Jón musí být do značné míry stále Radkem Jónem, protože pak se ztrácí ta autenticita. Myslím si, že si už mnohokrát, jak se říká, lidově napálil a uvědomil si, že opravdu některé věci říkat nemusel nebo je nemusel říkat tak dynamicky, takže řekl bych, že mírní. A neúspěchem prozatím skončily i manévry kolem policejního prezidenta. Vyzvu policejního prezidenta k rezignaci a nemám to s nikým předjednané. A policejní prezident se pak schází tu s premiérem, tu s prezidentem a lobuje u nich o podporu. A samozřejmě Radek Jón vždycky v tomto bude tahat za kratší provaz. Já si myslím, že veřejnost má vědět, co si myslí ministr vnitra. Mně jde o to, jestli jste si to neměl předem trochu projednat. Ale já jsem si to projednal ve straně věci veřejné. Velmi. Počkejte si na středu 13.45. V květnových volbách Véčkaři ulovili na svůj program přes 569 tisíc voličů. Z jeho znalosti jsme teď vyzkoušeli samotné straníky. Je strana Věci veřejné pro vstup Turecka do Evropské unie? Osobně neodpovím na tuto otázku, omlouvám se. Tato otázka by asi měla být směřována na naše vedení. Jak se Věci veřejné staví k problematice eutanázie? Zdržel bych se odpovědi. Myslím, že strana jako celek nevydala stanovisko k tomu, jak se k eutanázii postavit. Jak dlouho zpětně by se měly vymáhat daně? Těžká otázka. Nevím. Ročně? Těžko. Jako zpětně rok zpátky. Volte Věci veřejné. Věci veřejné totiž i po půl roce vykazují spíš znaky obchodní společnosti, která operuje perfektní analýzou přání voličů a kterou ve skutečnosti neřídí předseda, nýbrž bos v pozadí. Všechny strany jsou marketingový produkt, ale Věci veřejné se prezentovaly jako strana nového typu, jako strana mimo schéma levice, pravice, jako strana, která je marketingová, marketingově řízená, která chce stát řídit jako úspěšnou firmu. Reálným lídrem té strany je Vít Bárta. On tu stranu i tak zakládal jako svůj manažerský projekt. A pokud chtějí Věci veřejné řídit svoji stranu a potažmo stát jako firmu, tak musí neúspěšného manažera co? Odvolat. Takové bláboli neřeší. Takže jak dlouho budete v čele té strany? Dokud budu chtít. Jak dlouho ještě chcete Radka Jóna nechat v čele své strany? To není na mě a já budu dělat všechno pro to, abych stál za svým předsedou v tvrdém protikorupčním boji.